Novou Mazdu 6 v provedení sedan jsme si už představili. Dnes vám předvedeme tohoto Japonce v neméně zdařilé karosářské variantě kombi. Ještě donedávna představovala japonská automobilka vozidla s konzervativním designem. Důkazem toho, že konstruktéři tuto půdu opustili, je právě Mazda 6 Wagon, která nabízí ještě větší prostor pro cestující i náklad. Dozadu protažená a přísně klínovitá linie kombíku snad ještě více zdůrazňuje jeho dynamický charakter. Tomu napomáhá i spoiler nad zadním oknem. Vnější rozměry jsou pochopitelně jiné než u sedanu. Při zachované šířce 178 cm je kombi o 2 cm delší a téměř o 3 cm vyšší. Za zadními dveřmi přibylo ještě další okno kvůli lepšímu prosvětlení a výhledu z vozu. Mazda 6 Wagon nabízí také větší zavazadlový prostor. Po odklopení pátých dveří můžeme vidět místo pro naložení i rozměrnějších kufrů o základním objemu 505 litrů. Pro získání ještě většího prostoru se i tady dají jednoduchým způsobem sklopit zadní opěradla. Tím se dostaneme na maximální hodnotu pro uložení nákladu 1906 litrů. Interiér je díky rozměrným dveřím dobře přístupný a nabídka vnitřního prostoru patří ve střední třídě mezi nejlepší. Díky prodloužené délce vozu je i tady vzadu dostatek místa a pohodlí pro 3 cestující. A to jak v oblasti kolen, tak i v oblasti ramen. Sedadla jsou pohodlná a nechybí ani třetí opěrka hlavy nebo trojice bezpečnostních pásů. Přístrojová deska a středový panel zůstaly stejné jako u sedanu, tedy dobře čitelné kulaté budíky s kovovým rámečkem a také tříramenný volant s ovládacími prvky audiosoustavy. Do luxusního černého interiéru velice dobře zapadá středová konzole se 3 kulatými výdechy ventilace, displej palubního počítače nebo tlačítka rádia a CD přehrávače v kovové imitaci. Přední sedadla mají optimální tuhost výplní a také boční vedení poskytuje dobré držení těla v zatáčkách, ale opěradla by mohla být delší. V interiéru si nelze nepovšimnout náležitě kvalitního zpracování všech detailů a použití kvalitních materiálů s příjemným povrchem. Takže ani při jízdě po dlažebních kostkách nebo jinak nerovném povrchu se v automobilu neozývají žádné rušivé zvuky. K tomu přispívá i větší tuhost karosérie. U naší Mazdy 6 Wagon máme k dispozici nejsilnější zážehový čtyřválec o objemu 2,3 litru se sekvenčním časováním ventilů. S takovým motorem může jet kombík až 214 km rychlostí v hodině. Bezmála 2,5 litrový motor s elektronickým vstřikováním paliva disponuje výkonem 166 koní. I když v nízkých otáčkách reaguje poměrně pomalu, ve vyšších už je jako doma. To už ovšem jeho hluk poněkud proniká do interiéru. Sportovní charakter Mazdy nijak neomezuje provedení kombi. Automobil se za všech okolností chová velmi suverénně. Díky širokému rozchodu obou náprav a dlouhému rozvoru není problém jet s vozem v zatáčkách dost razantním stylem. 6 se téměř vždycky chová klidně s nepatrným sklonem k nedotáčivosti. Hřebenové řízení s posilovačem je přesné. Standardně je automobil vybaven 5stupňovou manuální převodovkou. Pochvalu zaslouží také přesné vedení dráhy jednotlivých rychlostních stupňů. Vozidlo má k dispozici kotoučové brzdy na všech kolech. K bezpečnosti cestujících dále přispívají přední, boční a stropní airbagy, které v případě nárazu ochrání pasažéry jak vepředu, tak na zadních sedadlech. Jak jste sami mohli vidět, Mazda 6 Wagon je opravdu zdařilým automobilem, vhodným jak pro rodiny, tak i pro reprezentaci firmy. Konzervativní Mazda 626 tak konečně našla plnohodnotného nástupce.